Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, tady Malofix a já tě vítám u nového videa ze hry Minecraft. Ano, dámy a tánové, je tomu tak. Po hrozně, ale hrozně dlouhý době tady máme opět Minecraft a je to náš starý svět, o který jste si hrozně moc psali do komentářů. A dámy a pánové, je to tady. Dneska tady máme speciální videjko, kdy si společně tenhle ten svět, pro ty, co ho neznáte, projdeme. Máme tady celkem dost postavených věcí, máme tady zdoláno celkem dost věcí, ukážeme si tady ty nejzajímavější věcičky prostě ze všeho, co se tady za celou dobu událo. A dámy a pánové, jestli budete chtít, aby jsme pokračovali v této sérii, tak to napište dolů pod videjko do komentářů a dávej tady like, ať vidím, že to má smysl. A podle reakcí na tohle video, dámy a pánové, my budeme pokračovat, anebo tenhle ten svět prostě necháme ukončený. No, jak jsem před malým momentem říkal, dámy a pánové, pojďme se vydat na malou prozkoumávačku tohoto světa pro ty z vás, co náhodou nevíte, jak to tady vypadalo, nebo co všechno jsme tady společně měli postavený. Dámy a pánové, tady máme náš barák, který jsme tady postavili, tyjo, už je to hrozná doba. Je to takový úplně jednoduchý, krásný baráček, mně se fakt líbí, má tady tajný sklep, do kterého se zajdeme podívat. Máme tady takový jako kraviny, jako jsou bedny, v kterých je teda neskutečný nepořádek, klasika, to se nikdy nezměnilo. Vždycky jich tady byl ten největší bordel a vždycky jste mi psali, Malfe, uklid si. Když půjdeme do druhého patra, tak jsou tady, dámy a pánové, postele. Jedna postel moje, druhá Karla. Pro ty z vás, co si pamatujete Karla, dámy a pánové, Pro ty z vás, co si, dámy a pánové, pamatujete Karla, F do komentářů pro Karla, protože Karel nám bude navždy chybět. OK, každopádně, máme tady malinký balkónek, z kterýho vždycky začínali videjka s pohledem na naší vesnici, kde jsem začal rozestavovat jakési hradby, které ještě teda v tuhletu chvilku nejsou dokončené. Měli bychom se najíst, já na tom vůbec nevím, jak na tom jsme. Aha, my jsme asi někde umřeli předtím. OK, museli bychom vyrobit nové věci, vydat se pro diamanty a všechny tyhle ty věci musíme udělat, dámy a pánové, evidentně znovu, protože to tady není. Ale máme tady za to pěkný včelín, kde už ani nevím, jak to fungovalo, krucinál, tady se nějak zdalo z flašky. Když jsem měl flašku, tak se do toho dal nějak točit med, už nevím přesně, jak to fungovalo. To bych, když tak zase, dámy a pánové, nastudoval, jen si ho tady pojďme ukázat. Měli jsme tady krásných 6 úlů, dělali jsme si svůj vlastní meník. Hele, jdem se rychle vyspat, protože nám začíná noc, tak ať tady potom nejsme šikanovaný zombíkama. Pojďme se teďkom teda společně podívat na hrob Karla a zaspomínat na něj v dobrém, protože poté, co Karel byl nešťastnou náhodou Malfem zabit, když jsem vletěl do dveří a udělal jsem mu jednu ranu mečem, tak pojďme se podívat, postavili jsme mu tady krásný hrobeček, dámy a pánové, je to tady, RIP Karel, byl si boží, 2020 až 2020, ano, dámy a pánové, je to rok stará záležitost, kdy Karel prostě bohužel odešel a už tady s náma není, ale máme tady pro na něj pomníček. Pěkně tady kouká vedle baráku, víš co, na celou tu vesnici, která byla jeho domovem celý asi, nevím, půl roku, možná díl. Každopádně, to není všechno, co tady samozřejmě máme postavený. Máme tady postavený krásný stáje, nechápu, co tady dělají ty golemové v těch stájích, jako... Je super, že tady hlídáte ty koně, kámoši, jo, je to super, ale jak jste se sem krucinál dostali? Můžete mi to vysvětlit, protože absolutně to nepobírám, dámy a pánové. Máme tady nějaký malinký políčka, to si myslím, že už tady jsou od začátku, no a poté tady máme nějaké svoje zvířecí farmy. Dřív tady bejvávalo spousta ovcí, spousta masa, spousta prasat i tady krav, ale dámy a pánové, tomu už je bohužel pryč, no. Nejsou tady, nedá se nic dělat. Každopádně, co tamhle v té lodi je? Počkej, zdá se mi to, nebo tady něco speciálního, nebo co to tady je? My máme lišku v lodi. OK, dámy a pánové, to tady bylo nebo ne? Já se to absolutně nepamatuju. Každopádně, pojďme si projít tu vesnici, když už jdeme tímhle směrem, kde samozřejmě máme stronghold pro ty z vás, co víte, tak tady jsme stavili další pokračování této vesnice a nějakým způsobem jsme nedokázali vyřešit spawnování vesničanů, dámy a pánové. Takže to si myslím, že by mohl být jeden z našich dalších jakože malinkých projektíků, dostat sem ty vesničany, aby tady měli svoje postele, aby se tady spawnovali. Uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne. Museli bychom asi postupně rozšiřovat baráky, nebo já nevím, jak přesně to udělat, ale nějakým způsobem bych to asi vymyslel, jak sem ty vesničany dostat. Každopádně dál ta vesnice nepokračuje, my se dál ještě půjdeme podívat, ale to až za malej moment, dámy a pánové, protože tady máme to ještě spoustu, co si můžeme ukázat. Tak,
Máme tady teda ty chovatelský, já nevím, to nejsou stáje. Ježiš, tady díra, tady bouchl creeper, kdybyste nevěděli, jo, není to první ani poslední, co tady bouchl. Máme tady krásnou fontánku, to je všechno naspawnované. Tady jsme nic dalšího nevymýšleli. Tady tamhle je barák, kde probíhaly velký zaklínačský rituály, dámy a pánové. Protože tady jsme farmili náš enchanting, ne, to bylo jinde. Někde jsme farmili naše enchanty, už nevím kde, a v tom baráku se děly hrozný věci. Tam umřeli vesničani, tam prostě jsme je obětovali, ano, to je tenhle ten barák, dámy a pánové. Tady došlo k obětování vesničanů, taky vidíte, co se tady stalo? Nevím, co se tady stalo, už to nepamatuju, ale je tady díra, necháme ji tam, prostě je to starý rozbořený barák, kde probíhaly zaklínačský rituály. Dále tady máme postavený most přes řeku pro vesničany, aby to tady měli trošičku hezčí. Dřív tady tuším bejvávali i vlajky, jestli se nepletu, ale to si teďkom nejsem jistý. Každopádně, jo, máme tady takhle mostík a to je v podstatě celá naše vesnice, kterou teďkom máme postavenou. Když budeme pokračovat chvilku tady po planině, tak dojdeme k jedný takový zajímavý hoře. A na té hoře, dámy a pánové, v minulosti proběhl nelítostný souboj. Ninja Malf tam prostě sundal Vitr Skeletona, jak se takhle jmenuje. Myslím, že ono prostě Vitra, nebyl to Vitr Skeleton, ale Vitra, já nevím, jak se jmenuje, prostě takovýho toho divnopána. Tady ten boj začínal, nakonec se přemístil tamhle, budou tady ještě naše ninjovský tunely, jestli se nepletu. Teď nevím, teď si myslím, že tamhle to je, co? Ty ninjovský tunely, kde já jsem ho celýho podkopal a potom jsem mu ze spoda dával damage, aby jsme ho sundali. Několikrát jsem na něm umřel, ale podařilo se nám ho tady zničit. Ano, tady jsou naše ninjovské tunely, dámy a pánové, pro ty z vás, co si pamatujete tyhle ty let's play z Minecraftu z našeho světa, tak to musí být krásná nostalgie, jako je to teďko v tuhle tu chvilku pro mě. Tady probíhal ten těžkej, nelítostný boj, ale dámy a pánové, Sundali jsme ho, máme tady postavenou takovou divnou věž, z který jsme skákali s křídlama, o který jsem teda bohužel někde přišel, absolutně nechápu, kde jsem ty křídla zatratil. Museli bychom spolu opět jít do endu a nějaký end city najít, kde bychom ty křídla zase zčořili. Každopádně momentálně u sebe nemám, měli jsme je, lítali jsme tady po světě, přišel jsem o ně, dámy a pánové. No a pojďme se ještě podívat na jednu zajímavou věcičku, kterou jsme tady poblíž naší vesnice měli. A teď si nejsem přesně jistý, kde ta tamhle to bylo. Už to vidím, protože my jsme hned kousek od naší vesnice, dámy a pánové, měli v podstatě stronghold. Od začátku, co jsme se spawnuli, tak tady byla naše vesnice. Tady hned pár kroků od ní byl stronghold, takže jsme to měli relativně jednoduchý. Kde tady je díra? Jo, tady je díra. Krásně označená, jo. Krásně označený vlez do strongholdu, samozřejmě všechno tady to jsme museli vybojovat, draka už jsme sundali na tomhle sídu, drak už je mrtev, takže, jo, počkej, co se tady zase stalo, nevím, jestli chci chodit do endu, protože nevím, kde se potom naspawnuju, ty brďo, jak se z toho endu dostanu, já nejsem si jistý, kde se teďkom naspawnuju, takže asi tam úplně chodit nebudu. Každopádně, dámy a pánové, tohleto byl v rychlý zkratce náš svět, který jsme tady společně v minulosti hráli. Samozřejmě, bylo to velice jenom rychlá ukázka. Je toto videjko jen spíš takový, že byste, jestli byste chtěli pokračování v tomhle světě, nebo ne. Uvidíme, jaký tady budou ohlasy, trošku jsme se tady společně zaspomínali jsme i na Karla, vzpomeňme se na všechny ty příběhy, co jsme tam zažili, bylo toho fakt spoustu. Každopádně, dámy a pánové, já bych to tady pro dnešek ukončil, já doufám, musím to říct, že se vám dnešní videjko z Minecraftu líbilo. Pokud ano, tak tady nezapomeňte dávat like, no a já se na vás brzo budu těšit, snad u dalšího videjka z Minecraftu. Mějte se krásně a zatím, čau čau.